práci. Jako fakt nechápu. Dřív jsme končili v poledne a teď to prostě člověk nedá. Tak zase jdeme hledat. Pak tady máme stromečky. Tadyhle je. Super. Tak. Něco budeme brát třoviňákem. Něco budeme brát kosou. Nejhorší je, když šlapete, nevíte kam, a ještě navíc všude jsou pitomí ty placky, které jsou vyklizený. Když v takovém bordelu už na to šlápnete, no to je prostě luxus a zlámání nohy, jo. No, včera tady byl revírní, tak tady takhle si označil, že nemohl nalíst prudy. No, jako je to dobrý, ale na druhou stranu mi to je stejně k ničemu, jo. To vždycky udělá někde 1-2 řádky a čau, čau, já vás všechny vítám. Tak, jsem zase něco zmačkala, tak, se omlouvám. No. Tak, zvyknout chemii jiným, protože mě včera volali, a jen co tam byl, tak skončil. Takže mě prosili, to, co jsme tam nasázeli a vyžnuli, tak jestli bychom mohli postříkat, takže tam zítra zajedu a stříknu. A pak chci doma dělat taky nějakou práci, protože to hodím po chvilkách, potřebuji malou zahrádku dát do pucu a nasázet tam ještě mám tam děřinu. A už je nejvyšší čas, to už má být nasázená, ale bohužel nebyl na to čas, tak říkám, dělám to po chvilkách do tmy, když jsem v práci, takže málo kdy se mi podaří přijet domů dřív, no, tak musí člověk ještě taky nakoupí a tak, takže to je na nic. No, v neděli uvidíme, jaký bude počasí. Chci vyrazit na ty brusle. Takže uvidím, jak bude. Jako ráda bych vyrazila. A říkali jsme, že bychom se jeli podívat na tu sázavu. Ale uvidím podle toho ještě, co se dověne, jo? Protože zítra ještě chlapi, když přijde náhradní díly, má jim přijít starter do dodávky, tak aby to zadělali, aby v pondělí mládežníci mohli jít do práce.